zapadá do kontextu toho vystoupení Uršuly von der Leyen na zasedání v Davosu, kdy její projev nebyl o tom, že hlavním problémem dnešního světa je klimatická změna nebo CO2 nebo válka na Ukrajině, ne, ne, ne. Hlavním tématem bylo, že největším problémem jsou nepravdy a dezinformace. Jinými přeložíme se do normálního jazyka, je to odlišný názor, který polemizuje s tím jediným správným narrativem, to znamená s tou jedinou možnou pravdou. Takže tady musíme být velmi, velmi na pozoru. No a když jsme u toho byla Gatesa, jejich nadací a Rockefellera, tak je potřeba říct, že tyhle pánové, respektive jejich nadace, se dlouhodobě zabývají něčím, co se jmenuje eugenika. A eugenika, když si budeme definovat, já bych byl přesný, tak tu definici přečtu, je použití poznatků humální genetiky v oblasti demografie, v oblasti demografie a zdravotní politiky se záměrem zvýšit podíl kladně hodnocení vlog, vlog, pozitivně eugenika, a snížit podíl těch, které jsou hodnoceny negativně, negativně eugenika. To znamená, ta eugenika jako věda má ambice, řekněme, ovlivňovat demografii a zdravotní politiku jo, s nějakým záměrem. No a když se podíváme, jak vlastně komunikuje svoje představy Bill Gates, tak já jsem si tady vytáhl ten známý projev z 18.12.2010 na výroční konferenci TEDu, kdy on tam, budu citovat zase přesně, a můžeme si všichni přemýšlet nad tím, co tím ten pán měl na mysli, ale jako je to zajímavý, zajímavý výrok. On tady říká, jako první je tu přelidnění, dnes žije na tomto světě 7 miliard lidí, brzy jich může být 9 miliard jestli s použitím nových očkovacích látek, zdravotní péče a reprodukční medicíny odvedeme dobrou práci, můžeme toto číslo snížit o 10 až 15 což prosím pěkně by znamenalo v počtu té populace světové 700 milionů až 1 miliarda. Takže nevím, co tím přesně měl na mysli, ale jako moc pozitivně to nezní a jako nezníme to vůbec dobře. No a potom tady máme něco, co je Gavi, vakcinační aliance, která má za úkol propagaci a šíření očkování. Jedním z největších dárců je nadace byla a Melindy Gatesových, jo? takže kterou bychom věděli. Takže zdá se, že eh, ti multimiliardáři, ty v úzovkách finanční elity, chtějí moc. Eh, na lidi pohlížejí na něco, co, co je pod jejich rozlišovací schopnost, možná by se dalo říci na nějaký obtížný hmyz a používají technologie vařené žáby, kdy lidé si nevšimnou Green Dealu, 15 minutových měst, vlastně ekonomiky, ne, sociálního kreditu, nepodmíněného příjmu do doby, než to nastane a potom bude velmi těžké s tím něco, něco dělat. Jo. Takže to je, potřeba, to je potřeba si stále uvědomovat, připomínat a nějakým způsobem s tím, s tím, pracovat. Samozřejmě v tom našem podání, co, co my děláme, je to, že si to uvědomujeme, snažíme se ty informace šířit. Já nechci, aby to znělo negativně, o čem tady mluvím, já se trošku blížím k závěru, tak to chci nějakým způsobem ještě pozitivně rozvinout, protože um, já vlastně pevně věřím tomu, že to dobře dopadne, že že to není úplně fatálně, fatálně negativní, že oni ty plány samozřejmě mají, to jsme si tady popsali, a není o tom vlastně pochyb. Jo? není o tom pochyb. Na druhou stranu, žádný lidský plán nevyjde na 100%, a já si myslím, že oni to úplně pod kontrolou nemají, respektive, že oni jsou víc nervózní než my, že ty věci jim nejdou podle plánu, nedaří se jim to úplně a oni hrají velmi intenzivně o čas, protože to, jak tlačí na pilu, způsobuje to, že řada lidí samozřejmě začíná procitat, chápat ty věci a to je přesně co oni nepotřebují, co je pro ně zničující, protože my jsme daleko mocnější, než oni, nás je daleko více a když se určité procento lidí začne chovat jiným způsobem, tak ten celý systém se hroutí a padá jako domeček z karet. A na to já věřím, já věřím na to, že to nedopadne podle těch plánů, ten systém se zhroutí sám o sobě Samozřejmě projdeme nějakým těžším obdobím, to je už víceméně jasné, na to bychom se měli připravit. Ale zároveň vyjdeme z toho očištění po, nějak, po nějaké prostě celkové oči, očistě. Protože stejně takhle nějaká katarze proběhne, protože takhle by ten svět stejně fungovat nemohl. A v finále bude to, že vznikne trošku nová společnost, nový systém, což je vlastně pozitivní. Takže jak z toho ven. Ven z toho tak, že se začneme zabývat pozitivní věci, budeme budovat pozitivní vztahy, budeme udržovat rodinné vazby, budeme budovat pozitivní komunity, budeme pracovat nad dílem nějaké soběstačnosti a, a, tom komunitním fungování. A přátelé, pokud 30% populace přestane hrát tu hru, tak ten systém se zroutí, ten, ta teorie řízení sociálních supersystémů tohle v podstatě říká. Tak já si myslím, že ten počet už vlastně by máme, jenom část těch lidí ještě z toho nevystoupila. Ještě třeba se bojí veřejně promluvit, protože to není komfortní, protože jsou, jsou strakizováni a znemožňování a umlčování různě. A prostě není to pohodlné, ale věřím tomu, jsem přesvědčen, že 30% populace ví, co se tady odehrává, buď více, či méně to ví. A další, další procenta, desítky procent, jsou blízko tomu prozření. Ti zatím jako vidí nesmyslný Green Deal a vidí nesmyslné pandemické dohody a tak dále. Ještě nevědí, že to je celá nějaká agenda, že to nevidí v té syntéze. Jak Jakmile to uvidí a tady už je jenom krůček, tak samozřejmě to prozření je, je tam, jako jakoby bude. Já si nemyslím, že všichni mladí by byli ztraceni vůbec ne, naopak ukazuje se, že ta generace dětí 15 až třeba 18 let to má dneska úplně jinak a že vlastně ty environmentální nesmysly a takový tyhle ty uhoříme a LGBT a podobně, vlastně je jim trošku cizí a že začne hledat úplně jiný, jako kdyby hodnoty. To znamená, to je jako pozitivní signál a i mezi těma, já nevím, dva, 18 plus je spousta lidí, jako jakoby chytrých mladých lidí, který to taky nevidí mainstreamově, jo? takže já bych nebyl skeptický, ale je pravda, že je potřeba ty lidi seznamovat s tím postupně. Musíme si uvědomit, že ty média tady vytváří naprosto umělou realitu od toho roku 2000, 2001, od 11. září. Tady to, ty procesy zrychlily, že jo, 2008, COVID, mezi tím prostě válka Iránu, teda Firáku, promiň, samozřejmě Afghánistán, Libie, to všechno tady byly vytvá... Ukrajina teď, to je všechno vi virtuální svět, kde ty lidi jsou masírováni, je vytvářena virtuální realita, no a ti lidé, kteří jako nehledají v tom nic by nekalého, tak přijímají ty informace a samozřejmě potom si utváří podle toho svůj to názor a ten, ten samozřejmě je, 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 mimo, no. Jo, protože tam jde o to, že proč by nám lhali, jo? Proč by tak, to dělali? Ano, tak strašný to být nemůže jo, a tak dále, jako těch argumentů poslouchám celou řadu. Ale máš pravdu, že taky jsem zjistil s povděkem, že pro spoustu mladých máme chuť zakázaného ovoce. Ano. Jo, a tohle to taky hraje. Tak jako kdysi byla zakázaná svobodná Evropa, a aniž by tomu člověk jako pořádně, třeba já jsem byl dítě v tu dobu, jo, e, tak e, jsem tomu vůbec by nerozuměl tomu, co je zatím, tak tím, že to že jo, děda poslouchal a, a, nesmíš to nikde říct, jo, tak člověk u toho e, trendáku jako seděl a e, hledal z toho, jakoby, jo, protože prostě to bylo to zakázané ovoce. Teď si, ovoc. si řekl skvělou paralou, která mě úplně pobavila. Jako, když se podíváme, protektorát, jo, zákaz jako poslouchání anglického rozhlasu, Jo, nebo západní jo. komunismus nebo socialismus, abychom mohli přesně zákaz poslouchání svobodné Evropy. Že jo. Teď tato tento liberální já nevím, co to je, jak to nazvat, liberální demokracie, jak oni to nazývají, zákaz pro dezinformačních médií. Že jo. Jo, to je takové, že to je pořád stejné, vlastně, že to není nic překvapivého.